Dobrý den, vážení a milí přátelé. Mám tady krásnou, náramnou, úžasnou kočičí babičku, Rusalku srdíčkovou. Má nemocné srdíčko, velmi nízký tlak a když jsme chtěli po dlouhém čase revidovat zoubky a měli jsme holčičku na pražské klinice ve centrum, tak to nebylo možné, protože ten tlak byl až tak nízký, že by zkrátka dobře se nám nemusela probudit, nebo s největší pravděpodobností by se neprobudila z narkózy. Proto z té operace zoubky sešlo. Má ty zoubky ošklivý, ale tlamička ji nehnisá, takže je to v pohodě, netečou jí sliny, tak to myslím. Samozřejmě ty zoubky by bylo lepší, kdyby měla zrevidovány, ale co se dá dělat. A zkrátka dobře přišla do útulku nemocná a musím říct, že udělala obrovský pokrok, protože dneska je z ní Bacula ta krásná, úžasná kočička, byť by měla nemocné srdíčko. Léky kvůli nízkému tlaku užívat nemůže, má onemocnění HCM v počátcích, pak se to lehoulince zhoršilo při další kontrole, ale je to úžasná, krásná holčička, která je chutná, to je pro nás důležité, velmi vás zdraví, mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.